Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete společně se mnou a s kolekcí značky Esqvalo. Díl o svetrech, jak jinak, přichází nám pomalinku, ale jistě počasí, kdy svetrů budeme potřebovat hodně. A za mnou už vidíte kolekci, která je jich skutečně plná. Ať už si vyberete basic s takovým velmi zajímavým netopířím rukávem, který mám na sobě já. Máme je hned v pěti barvách. Nebo si vyberete třeba roláček, který je trošičku chundelatější, měkonký, teplejší, hřejivější. To už bude na vás, ale my odstartujeme historii svetru, protože málo kdo ví, že svetry v šatnicích nebyly vždy samozřejmostí. A jak to vlastně bylo? Snadné. Coco Chanel, opět Coco Chanel, je to tak, kdysi svetry totiž sloužily jako sportovní oblečení a tím pádem je nosili jenom muži, protože sport v minulosti patřil pouze mužům. Takže vlastně se vzal svetr, který se dá říct trošičku se přetvořil a dal se do šatníku ženám, ale nebylo to tak snadné, jak to říkám, bylo to skutečně tak, že Coco Chanel prostě udělala to, že to začlenila do těch dámských šatníků a postupně pomalonku, polehonku se tam ten svetr prostě dostával. Samozřejmě, že tomu přispěla krize před druhou světovou válkou, už nebylo zase tolik těch látek, nebyly takové možnosti a lidé v podstatě začínali plést svetry po druhé světové válce, se vlastně, co se nevyrobilo, tak to nebylo. A teprve s tím, jak přicházely stroje, přicházela nějaká průmyslová revoluce a obnova, tak se vlastně svetr stal klasickou součástí konfekce, tak jak to známe nyní. Aktuálně. Nemusíme chodit daleko, stejnou cestu nedávno ušly mikiny, které v podstatě byly vnímány jako kousek, který je určený na sport. Ještě za mě to byl kousek spíše do tělocviku, do tělocvičny. No a v tuto chvíli, když se podívám za sebe, tak máme hned ve dvou barvách báječnou mikinu, která rozhodně není na sport a rozhodně není určená do tělocvičny. Tak toto chodí, události mění cesty módy, protože móda je odrazem společnosti, móda je odrazem toho, co se děje. Je to takové malé umění, které můžete nosit na sobě. Vidíme mikinu v černé, je to model v kombinaci, kolem kapuce je taková jakoby opravdu nádherná stuha, takže vidíme, že se jedná o kousek, který není určený na sport, ale je to prostě trendy kousek na nošení teď a tady. Ale dnes to nemá být o mikinách, dnes to má být o svetrech, takže se pojďme rovnou podívat na video, kde si ukážeme takovou malou ochutnávku. Umíte o svetry správně pečovat? No, chtěla bych vás vidět u toho praní, ale snad většina z nás už ví, jak o ně pečovat. Řekněme si v rychlosti, že svetry samozřejmě můžete mít z kašmíru, samozřejmě můžete mít z vlny, ale pozor, většina lidí nesnese ani gram vlny ve svetrech. Musím říct, že zákaznic, které máme, se najde skutečně velké procento, které cítí i 5% vlny v jakémkoliv svetru a v jakémkoliv zpracování.
Je to jednoduše tak, kdo je citlivější, pozor na složení, vlna, kašmír a tak dále. Samozřejmě, pokud je to kašmír té nejvyšší kvality, například najdete ho u Beaty Heyman, kdo k nám chodí, tak ví. Jinak mimochodem Ostrožná 38 už zítra plná eskvala a samozřejmě je tam i kolekce Beaty Heyman, takže tam najdete ty deluxe kašmírky. Zde za mnou vidíte různé kombinace, ať už je to teda viskóza, která neobsahuje vlnu. Je to velmi, velmi příjemný, jemný úplet, který vlastně ani necítíte na těle, takže skutečně doporučuji těm, kteří jsou citliví na materiály, nebo třeba chundeláčky, kde se třeba objevuje těch 5% vlny a tak dále. Najdete zde i výplaty z akrylu, a to z toho důvodu, že jsou tam 3D efekty a různé buklé příze, takže to jsou takové speciální příze, které vlastně nenajdete třeba snadno ve vlnách a tak dále. Takže to jsou takové 3D reliefní záležitosti. Tady například kardigan, který krásně prodlužuje do výšky. Kdo má větší prsa, kdo třeba má i větší velikost a chtěl by nosit tyto překrásné květy na černé. Je to taková ta starorůžová a opravdu ty květy jsou 3D. Svetr je měkonký, na omak velmi příjemný, ale jedná se o akryl. A teď mnoho z vás na druhé straně řekne, ježišmarja, jako akryl, to je umělé, to já nechci. Pozor, milé ženy, není akryl jako akryl, není polyester jako polyester. To znamená, vybírejte samozřejmě podle sebe, ale co se týká údržby, tak zase akryl vám vydrží dlouhou dobu, když je kvalitní, tak vám promine i trošičku nějaký přešlap. A jaké jsou ty nejčastější přešlapy? Nejčastější přešlapy jsou vysoká teplota. Jestliže pereme na 60, tak se nedivme, že vytáhneme prostě kousek, který rozhodně nejde nosit. A další z velkých přešlapů jsou vysoké otáčky. Téměř každá pračka má program vlna, takže dejte prostě program vlna, úplet, jemné praní, cokoliv jemného a snižte otáčky na 600 otáček, 400 otáček, záleží, co máte za svetr. Zase, když byste dali ten svetr na příliš nízké otáčky, tak byste ho vytáhli hodně mokrý, takže by se vám neusušil. A teď už ukazuju usušit na plocho, nikdy ne pověsit, protože s kardigenem, který je poměrně dlouhý, byste měli županový efekt až třeba ke kotníkům. Takže to úplně nedoporučuji. To jsou takové malé zásady, jak pracovat se svetry. Samozřejmě velký nešvar svetrů bývá žmulení, žmulky. Stačí si koupit odžmulkovač a občas přejet ten svetr odžmulkovačem. Špatně je, pokud se vám svetr žmulkuje úplně všude, to znamená, ten materiál se neožmulil tam, kde máte tření, ale po celé ploše. V tom případě je chyba materiálu. Jestliže se vám ale žmulí svetr tam, kde máte kabelku a nebo máte větší poprsí a nosíte úzkou bundu nahoře, tak samozřejmě, že tím, jak chodíte, zahřejeme ten svetr, tím pádem on získá vlhkost, tak se v partích, kde vlastně se otírá o nějaký jiný materiál, tak se nám může žmolit. V tom případě to není úplně vada materiálu, ale říkám, stačí odžmolkovač přejet. Já si takhle aktualizuju svetry tak co 2 roky, většinou to tak je. A naše svetry mi vydrží, některé už máme 7 let, některé samozřejmě ty 2 roky, 3 roky vydrží úplně bez problémů v šatnicích. A to prosím při namáhaném nošení, teď se nebavím o tom, že si ho vezmu jednou za sezónu. A vy už si určitě říkáte tak a teď už dost těch pouček a pravidel a kde to vzniklo a co to vzniklo a pojďme na to, co je za mnou. Kolekce, která je mimořádná. Vidíte za mnou vlastně téměř bezvzoré věci. Ano, kolekce bude ještě doplněná o saténové halenky, které propojí právě tu strukturu hrubších svetrů s tím jemným saténkem, takže to čekáme každou chviličku a určitě vám ukážeme potom kombinace i tyto, ale i samotné svetry jsou zcela mimořádné. Kdo miluje krátké kardigeny, určitě už víte, že uchvátili vlastně celé modní pole. Já se vůbec nedivím, protože všechny ženy, které jste menší, nebo ty, které milují vysoké džíny, tak právě toto je to, co potřebujete na to dolazení, na tu tečku, kterou vlastně uděláte na tom celém outfitu.
A tady je teda překrásný odstín zelené. No a proč ho představuji takhle jako úplně první? Tak nejenom, že k tomu máme nádherné kabelky, což jste viděli v minulém díle, ale my k tomu máme čepice a dokonce i šály. Takže si můžete udělat ten outfit tak, aby v podstatě vznikl nádherný komplet, kde máte kardigen, máte šálu, čepici a pozor, tyto kardigeny, protože víte, že Esqvalo je holandská značka a holanděnky je nosí klidně i nakožené bundičky. Oni nevnímají svetr tak, jak my tady v České republice, ale oni ho vnímají, ale vnímají ho jinak, jiným úhlem pohledu se na něj dívají. Takže si klidně vezmou koženou bundičku a na to si nahodí tenhle ten kardigen ještě. Ale pozor, samozřejmě musí si koupit trošičku větší velikost, respektive si koupit velikost, která je jim určená, protože v tuto chvíli se díváte na XS. A XS je skutečně velké, takže XS doporučuju kupovat ženám až klidně do 38. Jo, protože pokud teda nejste hodně vysoká, protože je dosti široký. Za mnou teda ukážu, určitě na videích uvidíte ty slastné, skvostné svetry, které jsou mimořádně nádherně propracované tady v oblasti rukávů, jsou nařasené, no a protože tady ve spod je to vyštíhlené, ta partie, tak krásně ukážu postavu a skvěle se hodí ke všem různým typům džínů, sukní, prostě vypadají skvostně, ať už se vyberete jakoukoliv z těchto barviček, já je přiblížím, abyste viděli ty barvy takhle, co nejvíc naživo. Béžová, starorůžová a zelenkavá. Který mám já na sobě, je mimořádně skvěle střižený. Jak říkala kolegyně Jana, ať máte malá prsa, velká prsa, ať jste malá, vysoká, štíhlá nebo plnoštíhlejší, kypřejších tvarů, prostě všem ženám sluší tento svetr. Je jemňonký, příjemný, nepředává, no prostě úžasné. Vidíte starorůžovou, vidíte béžový odstín, je tady nádherná podzimní žlutá, a nebo teda smetánková, takže barvičky a plus samozřejmě smetanová a černá jsou základy šatníku, takže i na tomto můžete vytvořit základ. Favorit je kardigen. Kardigen s širokými rukávy. Právě je tam trošičku vlna, takže kdo je citlivý, mě jako nekouše, ale kdo je citlivý, tak tady pozor. Má i vazačku v pase, můžete používat, nemusíte. A opět vyštíhlující efekt těmi vertikálami, které vás protáhnou do výšky. Takže velmi pěkně pak vypadá s denimem, který má žluté prošití. Já vám takhle zblízka ukážu, tady vlastně žluté prošití tím pádem, nebo takové to přírodní, taková ta přírodní hnědá a ony tyhle ty barvičky k sobě pak vypadají mimořádně krásně. Takže toto je kombinace par excellence. A když držím džíny, pojďme se podívat rovnou na ty džíny, protože víte co, Esqvalo je mimořádné v tom, že 34 je skutečně jakoby víc
na tu velikost 34-36, dá se říct, že mně je dobrá 34, u Esquela je mi dobrá i 36, záleží, jak moc úzké to chci mít. Ale u Monary například, pro srovnání, je mi 34 velká. Takže vy drobci, co tam jako voláte po těch menších velikostech, tak Esquelo džíny 34 jsou opravdu jako malinkaté. Takže když třeba u Monary kupujete 38, tak tady se raději kupte 40. Jo, jakoby když kupujete prostě u Monary tu 38, tak tady raději 40, ať vám to sedí. Já mám u Monary džíny prostě velké, takže i tu 34, takže tady bych si koupila tu 34, po případě 36, když bych to chtěla hodně do pohody. Tady je ten střih právě takový jako hodně úzký, hodně vytenčený. Je to vyšší set a slim fit. A proč je ukazuju? Protože máme tady podobné džíny, ale tady už slim fit úplně není a proto vám to chci říct. Tady je také vyšší set, je to teda ta světlonká šedá a tady ty nohavice už jsou do takové trošinku klasiky, mírně do roviny. Není to úplně rovná nohavice, ale není to tak vyštíhlené, jak ty slim fity v poslední dobu bývají, až do takového skinny stylu. A pojďme si podívat vlastně na šaty, protože šaty jsou tu zcela mimořádné, já vím, je to tady o svetrech, ano, startovali jsme svetry. A ještě zastavím, protože džíny, které já jsem si osobně oblíbila pro komfort nošení, jelikož naše práce obnáší i spoustu práce ve skladu, tahání beden, lezení po žebřících a tak dále, není to úplně tak, jak si většina lidí myslí. Tak pro mě jsou mimořádně komfortní tyhle ty kousky, které když prostě člověk nemá den, však to taky znáte, tak prostě vypadáte skvěle a přitom si můžete ale pohybovat zcela bezpečně i po tom žebříku. To jsou džíny, které mám na sobě, jsou vysoké do pasu. Já mám na sobě 34 a řekla bych, že mi sedí, takže opět 34 sedí perfektně. Tady ještě další barvička. Taková, dá se říct, vycházející ze Stonewash, kdo zná název osloví, ale je víc vybělená, takže taková ta střední modrá, která byla ještě trošičku bělená. Přenádherné, prostě ty pasové linie, které vám tady udělají, ten kanýrek, já to úplně zbožňuju, tady ty džíny. No ale nic, pojďme na ty šaty. Šaty. No, je vám asi úplně jasné, které jsou moje favority, protože to je zcela očividné. Já zbožňuju ty definovaná ramena a 90. léta. Vlastně ta doba se mi velmi líbila, doba modelek, Claudia Schiffer, Naomi Campbell, to je moje mládí, moje úplně brzké mládí, když oni vyšli na molu, tak to bylo wow, to bylo něco. A je to doba právě těchto definovaných ramen. Esquelo udělalo něco mimořádně překrásného. Ty šaty jsou udělané tak, že vás neobepnou jako druhá kůže, ale zároveň tu postavu ukáží. To znamená, nemusíte se až tak obávat těch bříšek a různých nedokonalostí, protože co si budem povídat, já sice jsem 34, ale dámy na druhé straně určitě potvrdí, že po těch třech dětech ta postava se trošku změní, změní se jí charakter. A ne vždy tady tyhle ty vyslimené šaty jako preferuji.
Ale tady díky těm ramenům, kdy veškerá pozornost jde vlastně k těm ramenům nahoru, tak se to krásně dokáže vlastně vyvážit. Já ty šaty mám dlaň nad koleno, ale většina z vás je bude mít ke kolenům logicky, protože mám 1,74 m, takže kdo by chtěl ještě tak nějak oscilovat mezi tím, jak co bude vypadat, tak vždycky pamatujte, že jsem trošku vyšší. A moje délky sukní jsou kratší, než jsou v realitě. Já to vždycky uvádím, dávám pozor, pozor, ať si nemyslíte, že je to tak krátké. Velice komfortní materiál a líbí se mi, že ten rukávek je jakoby takový mírně volný a dole ještě ten vysoký náplat, takže to dělá no, prostě výjimečné efekty. Na videích určitě uvidíte, nebo jste viděli k těmto šatům denimovou bundičku. Zkrácená do pasu, opět, nižší postavy, jásají ženy, které milují, teď aktuálně byl vlastně druhý díl Top Gunů v kinech, kdo sleduje trošičku tohleto dění filmové, tak já, když jsem mi viděla, říkám, přesně střih jako Top Gun. Takže výborná záležitost, vzadu guma, on vám krásně sedne do toho pasu, přeštípne ten pas a to je taková ta ženskost, taková ta, ta doba, kdy ženy ukazovaly ten pas, ukazovaly ty tvary, takže mě ta bundička velmi baví. Není příliš oversize, ona je jako široká, ale jak se to skřípne v tom pase, tak je to to pravé a udělá to nádhernou siluetu, no a na druhé straně je ta samá bundička, ale v té střední modré, takže ať už preferujete modrou, nebo něco jako sepranou černou, ona je taková šedá spíše. Není to černá, ale spíše šedá, tak já vřele doporučuji. No a když jsme u těch šatů, tak musím ukázat topku. Tohle je topka, milé ženy. To je něco, co zcela předčívá vaše očekávání, když to dáte na sebe. Je to model, takže velmi příjemný materiál. A teď si řeknete, no ale já mám větší poprsí. To ne, to ne, to je ke krku. Máme vyzkoušenou, viděla jsem. Díky téhle vsadce, tomuhle V, tak vlastně vy se vytváříte iluzi Včka a ono to najednou funguje, dá se říct, na jakékoliv postavě. Řasený rukáv, který nezačíná klasicky v průramku, ale ten střih je prostě vymazlený do posledního detailu i vzadu. Takže sice čisté minimalistické šaty, ale my jsme vám je museli vzít ve všech odstínech, které byly k mání, protože tato barva je barva podzimu. Kdo je teplý typ a může si dovolit tuhletu teplou, nádhernou hnědou, tak já vřele doporučuji tento odstín. Ten odstín je takový teplejší mandlový odstín, takový, není to úplně klasická velbloudí, je to ještě víc jako do tepla, víc do hněda. A to je, jako kdybych byla teplý typ, tak už to mám v šatníku, protože to je taková krása. No a ty typy, které nemůžou mít ty teplé odstíny, tak sáhnou samozřejmě po černé. Klasika všech klasik, ale viděli jste v minulém díle hru a šarád tady s kabelkami. Bylo to magické, bylo to velkolepé, kdo to neviděl, tak si to puste, protože těch kabelek máme velké množství různých druhů, různých niancí, různých zábavných kombinací. A jestliže jste milovnice černé, tak uvidíte, že i s kabelkami se dá hrát velká hra. Videí jste tady viděli teď absolutně hodně, ještě vás čeká jedno na konci, takže my jsme dělali všechno pro to, abyste to viděli na mě, aby to byla zábava, abyste to viděli na kolegyňkách, trošku nám nepřálo, počasí hodně pršelo, takže tentokrát jsme nezaměřili pozornost na výletování, aby jsme vás ještě inspirovali kam na výlet, ale počasí nás donutilo natáčet takhle vevnitř, ale já věřím, že to stálo za to, že se vám díl líbil. Já děkuji za všechny vaše objednávky, protože teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky, všechny kabelky. Já věřím, že nakupování u nás vám dělá radost, stejně jako nám dělá radost vám představovat tyto překrásné kolekce. Já si velmi vážím návrhářů a všech lidí, kteří jsou u toho prvotního nápadu až
po to, kdy nám dorazí krabice do obchodu a my vybalujeme a můžeme vám to takto prezentovat. Děkuji vám vřele. Mějte se krásně příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube La Gabriela a někde tady bude lítat odběr, tak odebírejte náš kanál, protože to je to, co pro nás můžete udělat, pokud si třeba nechcete objednat, máte svůj oblíbený obchod někde kolem, ale sledujete nás jen tak. Děkujeme. Naschledanou.